diváky na mém kanále. Já jsem, říkejme mi, Punisher. O co mi jde? Proč se cpu už na takhle dost přesycenou scénu YouTube? Proč mám na palici nasazenou masku? Berte to klidně tak, že jsem pod maskou hrozně ošklivý, nebo že se nedokážu postavit za své názory, ale pravda je taková, že masku mám proto, že jsem člověk s vlastním životem, rodinou a nechci, aby se mi to, co tu hodlám říct, promítlo do mýho soukromí. O co mi teda vlastně jde? Jsem generace lidí, která vyrůstala z PC na Doomovi, na filmech s Willisem a YouTube šel dlouhou dobu mimo mě. Postupem času jsem začal sledovat YouTube a různé YouTubery, když jsem postupně dostával dál přes další a další YouTubery a v poslední době jsem jich viděl už celkem dost. Řekl jsem si, že už musím reagovat na současnou scénu. De facto mě k tomu přivedl Píta TV s jeho videem Chceš mě sníst? Říkal jsem si, že je ten Píta asi docela zaměndrákovaný, když se obouvá do malého kluka. Uráží ho kvůli tomu, že je kluk cvalík. Tento názor mě přišel, když jsem viděl onoho barokního anděla, jak se do Píty obouvá jako první. Začal jsem se dívat na další a další videa, až jsem se dostal k videu, kde je malý kluk ve věku asi 10 let, vypouští z pusy něco, co by se dalo nazvat asi slovním průjem urážek na adresu uvedeného Píty. V tu chvíli mi došlo, že je asi něco špatně. Dále jsem kráčel hloubš do králičí nory a Píto, nevím, jestli ti za to mám děkovat nebo tě proklínat, ale viděl jsem díky tobě to samotné dno YouTube. A tak nějak jsem pochopil, co tu vlastně děláš. A že to, co děláš, asi není tak úplně špatný. Když jsem se přes YouTube kousal dál a dál, zjistil jsem, kam na to ty smradí bez špetky výchovy chodí. Kanál jako je Fetty Pillow, Satyr jsou podobným hnojem přeplněný ve švech a kdo tyto lidi sleduje, jsou právě tyto výchovou nedotčený děti, které by místo YouTube měly dostávat pár výchovných a poslat po večerničku hajat. Lidi jako Fetty těží, ba co dokonce rejžujou na tom, že za prachy ničí děti. Navrch tomu korunu nasadí Fettyho přítelkyně Sara, která do éteru vypustí proslov o množírnách psů, o tom, jak by se společnost měla sáhnout do svědomí, ale to, že její tučný polštář vydělává na tom, že děti se snaží napodobovat rádoby dospělé chování svýho vzoru, tak to je vlastně úplně jedno. Ono Fetty asi blbě nebude, ale dělat něco s viděnou výdělku, nemyslet na následky, to je docela hnus. Ano, člověk si řekne, stejně to na internetu uvidí a uslyší, tak proč na to nebudu ryžovat já? Tohle je asi otázka morálních hodnot a o tom, jaké bude mít asi Fetty, si musí udělat obrázek každý sám. Ale dost o Fettym. Dost o dětech, pro mě asi hlavním faktorem k tomu, abych toto natočil, byl fakt, když jsem viděl video uživatele Struh. Zik, teda zdarec, všichni kriplové, zdravím vás u, ano, seriózního ásku. Zdarec, je vám úplně všem jasný, že ten zápas je velká show a většinou při takovéhle show bývají různý výkřiky, různý pomluvy, různý výzvy, různý prohlášení, které vždycky umocní a lidi natěší na ten zápas. Takže tady vydám takové krátké tréninkové video, abyste si uvědomili, že vše se nelze brát na lehkou váhu a já to rozhodně na lehkou váhu neberu. Ještě mám trošku zamlžené brejličky. Řekl jsem si, že budu slušnej, nebo se snižovat na Fettyho úroveň, ale... Kriste, co je to za člověka? Když jsem začal sjíždět kanál tohoto youtubera, poprvé jsem měl neskutečnou chuť tohodle vyhledat a dát mu pár facek na probrání. Možná ani ne tak pár facek, ale asi jen ohnout přes koleno a naplácat mu. Ne nadarmo platí jedno pořekadlo. Pes, který štěká, nekouše a tento pes, teda spíš štěňátko, by dle mého názoru na škole terčem šikany a jak jinak si hrát na borce než před kamerou. Tohle bych ještě bral,
Možná bych i překouknul tragická instruktážní videa ve stylu rádoby sebeobrany. Ale když člověk, který zná bojové sporty pouze ze série Never Back Down, snaží nahonit sledovanost tím, že vyzve na fight Bejra, tak už vím, že je něco špatně. Ať je Bejr jaký je, o tom v příštím díle, tak by asi udělal to, co já, prostě přes koleno a 25. Dnes bych chtěl ale ještě načíst jednoho youtubera a to si myslím, že je největší prase YouTube. Přátelé, jelikož jste psali, že nemám videa nijak upravovat a že mám do videí dávat všechno, tak dnešní video není nijak upraveno. A to, co uvidíte, je reálný. Co tam je, že na začátku jsem točil z mobilu a pak jsem točil z GoPro kamery, takže je to tam prostřihnutý. Jinak to nijak upravovaný není, na konci je vlastně jenom zopakovaný jeden záběr, několikrát to uvidíte, jinak to upravený není. No, tak pojdej, šéfova. A zkvalitněnej zvukové to bylo. No, teď ho dávám. Čemu řidičský? Čemu řidičský průkaz? Prosím? Zatím ne. Za chvilku až. No, za chvilku až. Ano, ale ne, když jsem chodec. Já jsem povinen mít tu svého řidičský průkaz, když jsem řidič, ty vole. Normálně to vypiš a vrať mi to a já jedu. Já vám tykám. Já jsem z Anglie. V Anglii neznají vykání a tykání. Ano, tahle existence sází na aroganci, strach ze zveřejnění, bohužel neúplnou znalost zákona a některých oprávnění, záměrně jedná protiprávně, natáčí si to a snaží využít nervozitu policistů a strážníků. A teď jen pro info, proč jsem řekl prase, když tvrdím, že budu jednat slušně, jednoduchý. Na každý prase čeká řezník. A já věřím, že i tohle prase brzy přijde na porážku, zastaví ho hlídka, která se nenechá vtáhnout do jeho her se slovíčkama, která se nenechá rozhodit a jeho jednání bude mít následky a patřičný trest. V budoucnu plánuju videa na jeho jednání a jeho chování. Chtěl bych je tam jednotlivě rozebírat, trošku si o nich něco povědět, trošku o nich něco říct. Člověk s takovou namyšleností a arogancí by dle mýho názoru neměl ve společnosti co dělat. A to, že ho někdo sleduje na YouTube, smůla, katastrofa. Lidi to akorát zatáhne do průserů, protože tenhle ten člověk prostě je to arrogantní člověk. Radši už dál o něm nebudu moc říkat. To, co jsem vám v tuhle chvíli řekl, je pouhý začátek. Videa budu přidávat, avšak v závislosti na čas, protože, jak jsem již uvedl, žiju normálním životem a toto je jen něco, u čeho jsem nemohl jen tak stát a přihlížet, ale pustit se vlastní cestou do svého soukromého boje. Tímto bych vám chtěl poděkovat za sledování, případně za odběry, za lajky, za komentáře, budu vděčný za jakýkoliv komentář, jakýkoliv názor. A abych nezapomněl, děkuju Pítovi za to, jaký kanál zavedl a de facto si myslím, že z českého YouTube je to asi to nejlepší, co se dá sledovat. Takže děkuju, mějte se hezky a zase někdy.